Ondřej Skalický a dnes se tady nacházíme s Kubou Rešlem, což je bratr kandidáta z 9. třídy Adama Rešla. Dobrý den. Zdravím tě, Kubo, prosím tě, mám na té pár otázek. Jak se Adam chová třeba doma? Jak se chová doma? Tak on je hrozně hodnej, když jako mám nějaký úkol, tak mi vždycky pomůže. To je fakt hodný člověk. A prosím tě, jak se chová třeba k mámě a tátovi? Nebo k příslušníkům rodiny, jestli máte ještě nějakého sourozence? Tak je taky takhle hodnej, ke všem. Jo, a pomáhá mámě? Jo. Jo, dobře. A jak se Adam chová třeba ke zvířatům, jestli nějaké zvířata máte, tak specifikuj. Tak máme 2 kočky a je úplně miluje. No jo, a to je krásný. hlavně tu černou. Vždycky s ní dělá Bekta jí maslí a dává jí jídlo. Jo. Tak to je hodnej, tak já ti děkuju, Kubo. Já děkuju. Tak ahoj.